Ahoj, tady Klára z brněnské pobočky Carlsbad Head. Často se nás ptáte, jestli máme nějaký barety. Odpověď zní ano, máme jich poměrně dost. Tohle je zrovna letní edice, takže je zbavlený, takže je hezky prodyšná. Máme několik barevných variant. Klidně objednávejte, rádi přinesem. Takhle potom vypadají na hlavě. A to je asi vše. Mějte hezký den. Přinesem, přivezem.